Ahoj rekomaniaci, tady je zase Eli Daník a dneska se spolu podíváme na set 75223 neboli Naboo Starfighter Microfighter. Česká verze se s tím překladem úplně nepárala, je to prostě mikrostíhačka Starfighter Naboo. Set je od 6 let, vidíme, že je ze 6. řady Microfighterů, klasický bílý pruh je tady dole, tady máme logo Disneyho, můžeme vidět stíhačku, jak letí někde ve vzduchu a tady přímo za ní je nejspíš právě vybuchlá mateřská loď obchodní federace. Na druhé straně krabice můžeme vidět stíhačku, jak parkuje pravděpodobně právě na mateřské lodi obchodní federace. Vedle ní tady vidíme Anakina a krásně tak vidíme, jak je stíhačka oproti figurce velká. Tady dole můžeme vidět všechny modely, které se nachází v 6. řadě. Modře máme zvýraznění ten, který právě máme. A tady nahoře vidíme nějaké cvrnkací střely. Z horní strany figurka Anakina 1:1. Text, text a text. Pojďme na figurky. No a jak už jsme u Microfighteru zvyklí, figurka se nachází pouze jedna. Tou je Anakin Skywalker. Figurka je naprosto stejná jako ta, kterou dostáváme k výročnímu podrejstru, a tak jenom tak v rychlosti. Potisk na torzu není nijak komplikovaný, naprosto perfektně ale vystihuje, co měl Anakin na sobě. Z druhé strany vidíme, jak nám potisk pokračuje, a tady dole si můžeme všimnout nějakých brašniček. V tomto případě dostává Anakin správně barevnou helmu, kterou měl, když pilotoval na Naboo N1. Brýle se jí dají sklopit takhle hezky. Dolů. A přes ně můžeme vidět jeho oči. Pokud mu sundáme, můžeme si prohlédnout jeho naštvaný, zamyšlený, trošku takový neveselý obličej. Na druhé straně však najdeme obličej podstatně veselější, rozjařenější, takový více dětský. A aby nám to ještě podporoval ten dětský obličej, vidíme tady ty malé tři tečky na každé straně. Jelikož je set klasický Microfighter, tak bohužel k figurce nedostáváme vlasy. Musíme si proto vystačit pouze s tou helmou. A jelikož Anakin v této fázi ještě není žádný velký bojovník, tak k němu nedostáváme blaster, ale tento klíč. U tohoto konkrétního Microfighteru je ještě takový malý náznak druhé figurky. A to je tady hlava R2-D2. Jelikož k ní ale nemáme tělo, nebudeme ji jako figurku počítat. No a teď něco k samotnému modelu. Každý Microfighter se snaží vypadat jako jeho velká verze stíhačky, kterou reprezentuje. A v tomto případě si myslím, že se to povedlo velmi dobře. Typická žlutá a stříbrná, v tomto případě šedá barva, nám krásně jasně zdůrazňují to, že se jedná o stíhačku Naboo N1, která má dva motory, které vypadají docela i nastartovaně, jenže pokud je dáme takhle, tak nám ty dílky skoro úplně zmizí a ta světle modrá není vidět. Vzadu vidíme dlouhý ocas a i když je stíhačka trošku taková širší a tlustší, než by měla být, krásně v ní vidíme Naboo N1. Problémem jsou ty motory. Motory mají totiž zůstat v této pozici. Dají se ale otočit o 360 stupňů na kteroukoliv stranu chceme. Můžeme je tak dát třeba takhle dolů a hrát si na to, že startujeme hned ze země. Ale jak už jsem říkal, motory by měly být v této rovné pozici. Už z Microfighteru Vivingu víme, že zaseknout ty motory v té pozici, kde mají být, se dá. A tady to LEGO prostě bohužel neudělalo. Naopak tento detail této děrované kostičky se mi tady moc líbí. Dá se taky nastavit různými směry, ale když se nastaví dobře, tak nám krásně zužuje tvar té stíhačky. Jak už jsme zmínili, na setu se nachází cvrnkací střely. Cvrnkací střely jsou takový zvláštní předchůdce stačutrů a pružinových vystřelovačů. Fungují buď tím stylem, že prostě takhle vytlačíme a spadnou nám někde na zem. A nebo, že se do nich cvrnkne. Pak už záleží na tom, jak velkou sílu tomu dáme a buď nám ta střela prostě jenom takhle vyletí. A nebo, když se jí dá dobrá rána, může letět docela daleko. Hned tak si střely nabijeme zpátky, podíváme se ještě do kokpitu. V provizorním kokpitu můžeme vidět jednu zajímavou věc, a to, že i takhle malý model má svůj vlastní ovládací panel, což je věc, která u těchto modelů není běžná, není až tak potřebná, ale je naprosto super, že na ní LEGO myslelo. Jak vidíme, tak prostor na figurku není úplně velký. Je to proto, že Anakin, jelikož má krátké nohy, které nejsou ohebné, si do kokpitu prostě takhle jenom stoupne. Vypadá to divně, je v té stíhačce docela vysoko, ale jelikož se nohy nedají žádným způsobem ohnout, tak bychom je leda museli prostě oddělat. A to už by nebylo ono. Za prostorem pro pilota jste si určitě všimli tohoto dílku.
Ten je tam proto, že přesně na to místo patří R2D2. Jelikož je R2D2 chycen pouze na jednom jediném caplíku, tak nám paradoxně stíhačka nabízí možnost, kterou žádná figurka R2D2 nenabízí. A to je otáčení hlavy o jakýkoliv stupeň budeme chtít. Můžeme si ji tak klasicky nastavit rovně, o 90 stupňů, ale i třeba takhle na šikmo. Což je věc, kterou vítám a dodnes se divím, že žádný model Astromecha tuto možnost nenabízí. Tady ji máme a je to naprosto super. Jelikož je to Microfighter, nemáme zde nikde žádný klip, kam bychom mohli dát ten klíč. Proto ho musíme Anakinovi cvaknout do ruky a nějak si s tím pohrát, aby nám moc nepřekážel. No a tady můžeme vidět vše, co se tu najdeme. Jako u klasického Microfighteru dostaneme jeden model, jednu figurku, v tomto případě ještě část druhé figurky, která je v lodi umístěna přesně tak, jak to LEGO dělalo u starých modelů, kam se celá figurka droida nevešla. A musím říct, že za mě osobně tento Microfighter není z těch nejlepších. Dostáváme k němu figurku Anakina, kterou najdeme v ne o zrovna tolik dražším setu a je naprosto stejná. Hlavu R2D2, kterou máme pomalu v každém druhém setu, a takovou malou stíhačku, kterou bychom si skoro mohli postavit z dílku sami. Na druhou stranu set se dá zehnat za nějakých 270 korun, což za figurku, hlavu a dílky není až tak špatné. Set vyšel v lednu roku 2019 a jelikož nejsem úplně fanouškem cvrnkacích střel, tak bych zrovna v tomto případě viděl radši žluté stačutry, které by až tak nekazily ten design. A nebo když nic, tak by aspoň tyto dva dílky mohly být v žluté barvě. Jak tenhle Microfighter hodnotíte vy? Líbí se vám? Nelíbí se vám? Jaké jsou jeho pro a proti? Napište mi do komentářů. Ahoj. No a zatímco nám tady Freddy bude uklízet nepořádek po mateřské lodi obchodní federace, pojďme se spolu podívat na další Microfightery.